Byl to dlouhý a nudný den v práci. James v dešti šmátral po klíčích. Z kapsy mu přitom vypadlo pár drobných. Bylo mu to fuk. Chtěl se jen dostat domů a konečně si zaslouženě odpočinout. I když věděl, že spánek se mu bude vyhýbat. Spánek. To slovo mu připadalo cizí, skoro jako z jiného světa. Kolik času už uplynulo od chvíle, kdy se naposledy pořádně vyspal? 3 dny? Tohle nemohl vydržet. Musel spát, ale věděl, že jakmile jeho hlava ucítí měkkou náruč polštáře a on přivře svá víčka nad krví podlitýma očima, únava ho opustí. Měl po ruce léky, legální i nelegální, které zběsile bral, jen proto, aby dosáhl aspoň náznaku odpočinku. Nespavost ovládala jeho život. James si do krku nasypal několik pilulek. Žádné vedlejší účinky ho nezajímaly. A praštil hlavou do polštáře. Oči se mu zavřely a on se ponořil do inkoustové tmy. Jeho mysl se však odmítala vyprázdnit. Snažil se soustředit, zapomenout na skutečný svět a usnout. Ale nešlo to. V tu chvíli se zamyslel. Nezapomněl si vyčistit zuby? Ano, zapomněl. Jim se vyškrábal z postele a zamračeně se dobelhal do koupelny. Líně si přejel zuby červeným elektrickým kartáčkem a pak si nad umyvadlem opláchl obličej. Poté se podíval do zrcadla a zahleděl se na svůj odraz. Na tváři mu začínalo vyrůstat pěkně rozcuchané strniště. To se mu nelíbilo. James se otočil, aby našel holící strojek. Že by ho někam schoval? Nebyl totiž ve sprše, kde ho normálně míval. Prohledal celou koupelnu a dokonce zkontroloval i úzkou chodbu za dveřmi koupelny. Ztrácet věci neměl v povaze, obzvlášť tak všední věci, jako je holící strojek. Poškrábal se na hlavě, vrátil se do koupelny a v tu chvíli zalapal po dechu. Nebyl si jistý, proč přesně zalapal po dechu, ani proč ho to, co viděl, tolik zaskočilo. Strojek, který celou tu dobu hledal, ležel na umyvadle. A nebo snad ne? Ne, pomyslel si, předtím tam nebyl. Vždyť by ho viděl. James nad tím pokrčil rameny a rozhodl se, že na holení stejně nemá náladu. To, co teď opravdu potřeboval, byla horká sprcha. Ta mu zaručeně pomůže uvolnit se a relaxovat. Voda byla uklidňující, skoro až omamná. James zavřel oči a zažil to nejbližší spánku, čeho za poslední 3 dny dosáhl. Kapky vody mu padaly na obličej a stékaly po těle dolů. Zrovna když se začal uvolňovat, voda se začala ohřívat. Rozhodně nešlo o nějakou výraznou změnu, jen byla o trochu teplejší, než by měla být. James si toho nevšímal, protože si myslel, že jde o nějakou poruchu vodovodu. Kromě toho byl teď až moc uvolněný na to, aby zvládl otevřít oči. Pak najednou uslyšel nenápadné zaskřípění kohoutku, kterým se ovládá teplota vody. A následně ucítil intenzivní pálení, když mu horká voda začala dopadat na jeho nic netušící obličej. Okamžitě uhnul, odfrkl si a zoufale se natáhl po kohoutku, aby vodu vypnul. Kohoutek byl otočený až úplně na stranu, označenou jasně červeným písmenem H. James byl zmatený, dezorientovaný a obličej měl trochu popálený od horké vody. Když se oblékl, podíval se na hodiny, které měl na nočním stolku. Ukazovaly 3:22. James si uvědomil, že už se rozhodně nevyspí. Vrátil se do koupelny a zadíval se na sebe do zrcadla. Jeho oči, které byly normálně tmavě modré, byly tentokrát šedé. Po obou stranách sítnice se mu táhly červené žíly. Zorničky měl zvětšené, jako kdyby bral nějaký halucinogen. James tam tiše stál a prohlížel si svoje rysy v zrcadle. Čas od času na sebe udělal divný obličej, křivil své rysy a mhouřil unavené oči. Pak dostal nápad. Přiblížil obličej k zrcadlu, takže se mu nos otíral o sklo. Jen aby se James pobavil, stišil hlas do hrozivého vrčení. Kdo jsi? Vyhrkl, aniž by obličej otrhl od zrcadla. A v tu chvíli na něj jeho odraz zamrkal. James zaječel a odskočil od zrcadla. Tohle se nemohlo stát. Byl unavený, nic víc. Byl by blázen, kdyby si myslel něco jiného. I přesto měl ale obrovský strach z toho podívat se znova do zrcadla. Když se už ale konečně odhodlal a podíval se, uviděl jenom sám sebe. James si ovšem něčeho všiml. Nebyly dveře od koupelny zavřené, když jsem poprvé vešel? Myslel si to, i když jistý si tím být nemohl. Nejspíš měl jenom unavený mozek a potřeboval si odpočinout. Jeho mysl si s ním určitě jen pohrávala. Když se ale otočil zády k zrcadlu, uslyšel nějaký zvuk. Byl to zvuk škrábání, ozývající se přímo za jeho zády.
Zvuk připomínal skřípání hřebíků o tabuli. Otočil se rychle zpátky a zjistil, že po straně zrcadla se táhne dlouhý škrábanec. Z ukazováčku Jamesovy pravé ruky najednou začala pulzovat ostrá bolest. Když se na ní koukl, zjistil, že jeho nehet je skřivený a pořezaný, jako by něco seškrabával. Bylo to tím zrcadlem, že ano, to ono vyvolávalo všechny ty rozpaky a bezesné noci. Pokaždé, když se k němu otočil zády, stalo se něco divného. James se odebral do koupelny a znovu se zadíval do svého odrazu. Udělal spoustu prudkých pohybů, v zoufalé snaze o to vyvést z míry to, co se schovávalo za zrcadlem. Nic neobvyklého se ale nestalo. James se hrozně bál otočit, ale věděl, že nemá jinou možnost, než to dříve či později udělat. Pomalu otočil své tělo, ale stále ještě nespouštěl oči ze zrcadla. Nakonec svůj pohled ale přece jenom odvrátil. Všude bylo ticho. Celých 10 vteřin tam James stál, otočený zády, a čekal, až ze skla vyletí něco děsivého a sežere ho to. Ale dlouho se nic nedělo. Pak najednou ticho přerušila uši drásající rána. James se okamžitě otočil, aby zjistil, co vydalo ten hlasitý zvuk. Přesně uprostřed zrcadla byla velká prasklina. Vypadalo to, jako kdyby někdo vzal pěst a udeřil s ní do skla. V tu chvíli Jamesovi projela pravou rukou vystřelující bolest, ještě silnější než ta předchozí. Když se podíval na svou ruku, zjistil, že ji má na několika místech kolem kloubů pořezanou. Dost mu krvácela. Instinktivně se rozběhl vyčistit ránu a na zrcadlo úplně zapomněl. James si zabal pěst do několika papírových utěrek a přitlačil na ní, v zoufalé snaze zastavit karmínovou tekutinu, která mu vytékala z ruky. Trvalo to něco přes 5 minut, ale nakonec rána přestala krvácet. Když krvácení přestalo, James si vzpomněl na zrcadlo. Vyběhl po schodech nahoru a přitom si o jeden z nich zranil palec u nohy. Zavrávoral a rozběhl se ke koupelně. Srdce mu bušilo až v krku. Jakmile dorazil do koupelny, padl unavený do kouta a začal lapat po dechu. Po celém zrcadle byla rozmazaná krev, jako kdyby jí tam někdo nacákal. Na zemi ležel zubatý střep, který byl pošpiněn stejnou červenou tekutinou. Pod Jamesovým, nyní již bezvládným tělem se hromadila kaluž krve. Měl podříznuté hrdlo. Tak co říkáš na tohle, Georgi? Prej u něj ve sklepě našli nějakou marihuanu, řekl soukromý vyšetřovatel Paul Keat, zatímco hleděl na tu hrůzostrašnou scénu. Vojín George Anderson se zasmál a řekl: Mariánka tohle lidem nedělá, to přece víš. V jeho lékárničce dole jsem našel nejméně 10 různých druhů prášků na spaní. Četl jsi někdy vedlejší účinky takových léků? Úzkost, halucinace, paranoia a tak dál. Vsadil bych se, že ten chudák si prostě vzal o 1 pilulku víc, než měl. Vojín Keat se zamračil při pohledu na rozbité zrcadlo, pokryté zaschlou krví. Přísahal by, že v něm místo sebe na chvíli spatřil někoho jiného. Byl si jistý, že viděl muže s krvavě rudýma očima. Keat si protřel oči a zadíval se znovu do zrcadla. Neviděl v něm nic jiného, než svůj vlastní odraz. Nakonec mu to ale nedal. Přimhouřil oči a přiblížil svůj obličej tak blízko ke sklu, že se ho skoro dotýkal nosem. A v tu chvíli jeho odraz zamrkal.